Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno, sestři. Promiň, já vím, že jsem říkala, že tě přijdu vystřídat, ale asi jsem usnula. Jsem ti říkala, ať se vyspíš. My jsme to tady s Marťasem zvládli na jedničku. Já jsem zvyklá nespat. Dobré ráno. Zvládli jsme horší věci, ne? Jaký? Co? Jaký? Jaký horší věci? To by tohle nepřipadá dostatečně hrozný? To jsem zvědavá, jak tohle chceš zvládnout, protože tady není co zvládat. Takhle na hovno to teď prostě bude, jenom ty to nechceš pochopit. Takže přestaň popírat tady ten průser a podívej se na něj. Je ochrnutý, neumí mluvit. Je jak malý děcko. Takhle před ním nemůžeš mluvit. Marti, jak se jmenuju? No řekni. Jak se jmenuju? Nevíš, viď? Ty ani nevíš, co tady říkáme, viď? No, je to na hovno, Marťasi, je? Tak prostě si. Tak trání. Tohle si k mému synovi dovolovat nebudeš. Nic nevíš o tom, co se v něm teď děje. Nevíš vůbec nic o tom, jak teď trpí. A co o tom do prdele víš ty? Dost. Dost, abych poznala, co potřebuje, protože já jsem jeho matka. Ty nevidíš, jak se zlepšuje? Jeho fyzický stav se zlepšuje, maminko. Jinak vůbec neví, co my dvě si tady kurva do prdele říkáme.